To je opravdu až ta cesta je doprava. Můžeme na sebe teďka halikat, takže jsme na nějakým kopcu. Jak ty dva bačovci na sebe hulákají z těch kopců jeden na druhý, no, ona něho hulákají. Je pořádné ještě to, co oni, jestli se tam vydají. Tak Stalin zemře. A toto je teda celý jako Bčko. Na kterém kotáří pasu. To je Bčko ještě pořádné. No. To je Bčko a je to první odbočka doprava a Ačko je až druhá. A dívej, už to nahoře. Kdo se teda vracel s Jirkem, Šárko? Tonda. A jako, tam úplně to první, ale to šla ještě Maruška, ne? Šla za něma. Ne, Maruška přišla s Ivou, s tou dcerou, Pejskem a Pavlem. Jo, se nevraceli tady z tohoto je sedla, aby nešli z té na cestu. On by tam neprošel vůbec. To dolů? No, on se třeba stál, aby se nechtěl normálně, co? Jedině, jestli nemá jistotu v témach, tak je to lepší, jako nedávat se za každou cenu, to nemá cenu. Ale on už vždycky, já to má psychicky, není to tak. No, ještě tady tak jako dole, tady na tom podchodčku. Když jsem končil stavu, tak jsem nebyl schopný už, já jsem říkal, už se těším, že shodím lešení a končím. Já jsem dělal postřeště všecko, mě už to dělalo pak tak zle, opravdu, už to pak dělalo tolik zle, že jsem se těšil, že sundám lešení a končím. Jsem na to všechno. Tam, jak jsme seděli předtím, trošku chladno bylo. Trošičku, Jirka druhé, máš sobu, Jirko? Jo, mám, já máš? Mám. Je to teplý, ale vím, co udělám. Já si na pasu díky. Asi mám dobré čichčo. Na pasu večer. A uvážím si ju do pivu. Já to by takhle úplně malo pivu. To se někdo pozděje. Ano. Lepší než kdyby tam plavala celá ta Bečka, jak jsme tam chladili ten krásný. Jedno scházeli s Pavlem ve Švýcarsku túru. Ivo s Pavlem a s Dášou. Přišli jsme k jezírku, ty pěkný jezírku, seželo tam hromadu lidí. A takovýhle vedro jak teď. A měli jsme samozřejmě vody, jenom ale nebrání, škoda nikde. Teď tam prostě byl jako kast v tom jezeru, ale to bylo jako papír, ten papír už byl rozpadený a my jsme říkali, no než papír, ten se rozpadne hned. Já jsem tam potom jako zapátral, teď jsem jedno to pivo vytáhl a jsem zjistil, že už jako ty plíšky, jako to byly skleněný piva, normálně ty plíšky, že už jsou zerzavý. Říkám, a to je dobrý, to už tady někdo nechá. Já jsem ohlídl a už jsme tahali, to byly jako i třetinky, tak jsme si každý nějaké zámecké. Si vytáhni tu vidničku. Normálně si to vytáhni. Teplota dobrá byla. Takže ne, to nebylo. Jirko, takhle jsem si našel manželku. No. Já jsem měl dvě plechový gambry, nosí v kapuci a že jsem on teperdio v Pirineách.
A tři dny tam táhneš to Ordeso a až jsme byli u vrcholu, seděl vám ta holka, to snad nevylez, já jsem neznal samozřejmě. Jo. Jak jsem se naklonil, tak mě ten Gambrus pěkně vypadl z té kapuce, jak se kutále z té skaledu, jak to punklo o to. Kam do prčit, já se s tím tři dny táhnu tady.